co nového připravili prohlídkové objekty v Mikulově a jaké jsou plánované výstavy na zámku? A na jaké kulturní akce se mohou návštěvníci těšit? Těmto otázkám se budeme v následujících minutách věnovat v naší reportáži. Pro letošní sezonu jsme připravili ve svých objektech, které spravujeme, celou řadu novinek. Tady na zámku otevřeme novou stálou expozici věnovanou sběratelství Dietrichsteinů, to je rod, kterému Mikulovský zámek patřil. V rámci tady té expozice návštěvníci uvidí celou řadu předmětů, ať už zbraní, obrazů, orientálních, egyptských předmětů, které dosud nebyly veřejnosti prezentovány. Důležitou novinkou pro Archeopark v Pavlově jsou jednak edukační programy v rámci zářivých workshopů a v rámci říjnového mezinárodního dne archeologie opět připravujeme výstavu jednoho z originálů, které budou představeny. Samozřejmě novinek je řada. Rád bych ještě připomněl, že letošní sezóna je poslední na několik let, kdy budou moci návštěvníci navštívit muzeum v Dolních Věstonicích, které pak následně projde zásadní rekonstrukcí. Letošní novinkou pro zámek bude proměna koncepce nočních prohlídek, které budou v rámci července a srpna. Změníme trochu koncepci, novinkou budou kurátorské, autorské prohlídky, to znamená kurátoři sami, autoři těchto expozic, budou provázet návštěvníky, takže jim bude poskytnuta celá řada určitě zasvěcených podrobných informací. Máte připravenou také muzejní noc na slavnosti města Mikulova, na co se návštěvníci mohou těšit? Letošní muzejní noc jsme pojali při příležitosti výročí velké svatby, která se odehrála ve Vídni. Byla to svatba Zikmunda z Dietrichsteina, máme k tomu tady několik obrazů, takže historické kostýmy, určitě i představení různých řemesel a podobně. Program bude velmi pestrý, muzika, občerstvení, celý zámek určitě ožije celou noc. V letošní sezóně ožije nejen zámek, ale také samotné město. To ostatně mohou turisté poznat také prostřednictvím organizovaných zážitkových tras. Dokumentované prohlídky Mikulovem, které návštěvníci absolvují s našimi průvodkyněmi, takže se mohou seznámit trošku více s Mikulovem, s jeho historií a během těchto tras navštívíme i různé památky. Jsou to na objednávku prohlídky, ale nabízíme je celoročně i během několika akcí, ať už třeba během Velikonoc, během Fašanku, anebo naopak potom na podzim během svatomartinského Mikulova. Další velkou novinkou jsou samozřejmě naše suvenýry. Snažíme se o to, aby ta naše nabídka byla co nejširší, aby si návštěvníci měli z čeho vybrat, takže snažíme se opravdu tu nabídku co nejvíce rozšiřovat. A co je určitě velkým lákadlem v Mikulově, tak to jsou památky. Samozřejmě možné už i nyní navštívit, jsou otevřené, ať už je to zámek, synagoga, židovský hřbitov, Dietrichsteinská hrobka. V současnosti jsou přístupné už i jeskyně na Turoldu. A velkou novinkou a asi velkým lákadlem nejen této sezóny bude nově zpřístupněná věž kostela svatého Václava. Celou řadu novinek pro rok 2019 můžete také očekávat v rámci kulturního programu města. Když bych začala tou nejbližší, tak jsou to slavnosti Mikulova, které pořádáme vlastně prakticky každým rokem. Akorát, že teď jsou takové rozrostlejší. Míváme je nejenom na náměstí, ale je také nachystaná panel stage, to je pro ty, kteří bydlí vlastně mimo střed města. U sídliště bude velká scéna, kde se bude promítat kino a bude tam taková domácká atmosféra. Pak vlastně na gymnáziu pro nás chystají takzvanou Gimple Stage, tam se představí mladé kapely. To je vlastně asi z těch slavností spousta interpretů, jarmark, je to opravdu hodně. Pak bych asi vypíchla Mikulovské ozvěny. Mikulovské ozvěny jsou od 7. do 11. června. Letos je tématem Objevuj a poznávej, což je vlastně velké motto Zlín Film Festivalu. A my se přeneseme už po třetí do Mikulova, kde tady bude opravdu nabitý program, asi nějakých 17 filmů představíme. Kromě toho tady budeme mít besedy s cestovateli, protože jde o 100. výročí narození pana Zikmunda, tak jsou dva pánové ze Zlína cestovatele, kteří vlastně ujeli to stejné, co on, to znamená přijedou k nám a budou besedovat. Budeme tady mít zástupce z České televize, ze zoologických zahrad i se zvířátky. Bude tady brněnská Vida, která tu bude dělat pokusy, takže myslím si, že taky to stojí za to určitě, aby sem ty rodiny s dětmi přišly. Když bych zmínila prázdniny, tak tam kromě Mikulovského hudebního divadelního léta bychom měli mít promítání na letním kině. V loňském roce jsme to promítání měli jenom jednou v týdnu, ale protože se nám to osvědčilo a ptali se nás, jestli to náhodou nezvětšíme, tak letos se bude promítat vždycky v úterý a ve středu, celý červenec a srpen.
A kromě toho vlastně v tom červenci od 10. do 13. tu máme krásnou novou akci, což je letní scéna Bolka polívky. To znamená, brněnské divadlo sem přiveze 4 představení a právě na amfiteátru ta představení se budou hrát. Takže to je, co se týče léta. Pak když přeskočím na naši vlastně největší akci, to je Pálavské vinobraní. To je od 6. do 8. září. Víceméně asi bych doporučila, protože je o vstupenky velký zájem. Máme jednu novinku a to je pernamentka s takzvanou degustací, kdy vlastně se kromě toho, že diváci budou mít tu pernamentku, tak se podívají i na zámek, na národní soutěž vín a dostanou k tomu i dárečky. A do 36. máme vlastně zvýhodněné vstupné. To znamená, kdo do 36. si koupí vstupenku, taky má za 500 korun, o prázdninách za 600 a potom od září za 700 korun. Takže to je taková novinka. Pak vlastně budeme mít novou panelovou diskuzi, protože víno se prolíná určitě ve všech oblastech lidského života, tak to budeme mít 4 odborníky, kdybych jmenovala tak třeba pana profesora Hešla nebo Šimka, a oni právě budou povídat na téma víno, ať už co se týče zdraví nebo vědy nebo takové té specifické oblasti. Takže to je novinka z Pálavského vinobraní. A pak asi poslední věc, kterou zmíním, je sametový Mikulov, protože letos si připomínáme 30. výročí sametové revoluce, takže my už víceméně od nějakého podzimu budeme v našich artových útercích věnovat program právě této době. A o víkendu v listopadu, připadá to na sobotu 16. listopadu, budeme tady mít koncert kapel, které vlastně v té době hrály. Budeme se snažit, aby to byly místní kapely, aby se představili, takže to je asi z těch novinek všechno. Možná poslední věc, a to ještě daleko, je Vánoční Mikulov advent, kdy budeme mít jako krásný vánoční koncert Petra Bende společně s cymbálovou muzikou Gromba, a oni využívají vlastně souboru, které jsou tady z okolí, takže se necháme překvapit, koho si vyberou a koho se 14. prosince přijedou představit a ukázat.